psychologie. Ano? Krejčí? No, ahoj. Ahoj, ahoj. To jsi potřeboval? Já jsem ti nevolal. Teďka zvedám telefon a voláš mě? Mě to taky zvonilo. Nenechte se zmat! Tak tomu nerozumím teda. Mě teďka zvonil telefon, tak... No děkuji za odpověď! Pane Bože! Někoho dalšího, hele. No, tady vidím, velký špatný. No, zajímavý. Tak jako Jolanda se jmenuju. No, tak nám tam někde skočil nějaký horhle, já to pokládám, ať se to můžeme normalizovat, jo? Tak si jo. Váš manžel hra...